U dalšího videa. Tohle je další takový malý test. V tomhle testu dáme do téhle krabičky nějakou věc, ponoříme to do vody, protože by měla být vodotěsná, tak to testuje schválně. Dáme tam něco, nevím. To má. Třeba tohle razítko. Takže já si mám za chvíli. Tak, jsem tady, razítko máme v té krabičce a teď už nezbývá nic jiný, než napustit vodu. Za chvíli se vám ozvu, takže... Tak, vodu máme napuštěnou, vidíte, tohle asi bude stačit. Já vím, jestli mám mobil vodu, kameru vodotěsnou. Takže jsme to tam ponořili, to je to lehký, takže to má tohle. No, prostě, no. Tak, bude zatím stačit. Já vypustím tu vodu, jo. Si ruku, takže se vám za chvíli. Tak, jsem tady. Ještě mám utřený ruku, mám schou, mám to utřený. A teď to vydám, kam si na tu kameru, sakra. No, tak si to prostě... Vám to dám asi na vejšku. Jo, dám vám to na vejšku, abyste to viděli. Bude se to natáčet na vejšku, to asi vadit nebude, že no. To se... Tak. Tady je ta krabička a teď to vyndáme. Razítko je trošku mokrý. To je tím otvorem, že ten otvor tam. Kdyby tam nebyl, kdyby byl nějaký takový. To je jenom ten otvor, jako jinak. Kdyby tam už byla nějaká věc a nebyl by tam otvor, kdyby to nic. Tak. Takže mám to dám takhle na šířku kameru. No, takhle. A... Prčic. Tam se chvíli... Takže nic moc. Tohle z tohohle videa všechno a čau.